Čekalo s kostýmem, já jsem tady s DMTčka, jsem tady bohužel jenom sám. Ale proč se všichni se napojujou? Jak se sem zase dostal? Já nejsem Berk, ale já nejsem Berk, kámo. Ale tak pojď na to, ty natáčíš video s někým. Já natáčím, hele, tak budeš můj kamarád, jo, tak jdeme. Ty, ale ty nebudeš odpovědět server, ne, ne. Tak, pro tady to video jsem se dal trošku menší nastavení, protože tady v tom videu budeme optovat jako fakt pecky, takže... Můžu to odpalit? 3, 2, 1! Já to nemusím dělat, protože já mám lepší počítač než Vikol, takže... Takže tak hele, takže, jelikož v předchozích dvou dílech, které měly brutální úspěch, je to nejsledovanější video na mých kanálech. To všechny videa. To je jedno. Začneme rovnou tady nějakým Grave Firework, takže já to je položím a... Holy sh... Grave, kámo. Já to ještě odpalím. Dobrý, stačí, počkej, musíme tady ještě odpalovat, to znamená. Hele, tady to je láva od sám TNT a ve druhém díle to odpálilo... No, prostě zdrhej. Jsme mrtví, bacha. Lagne se to. Aha, oni to asi změnili. A jo, my jsme to spíš odpalovali jinde. Ono kdyby to dal... Počkej, přesaň. Ono kdyby to bylo třeba jako tady to TNTčko, čum. To vypadá dobře, to lávový jezero, hele. Můžu si udělat nether portal, prosím. Teď si to lagne. Oh, shit. No, ahem. Jdeme dál. A to zpomalu diamanty. Hele, Birchu, pace. No, co je, kde seš? Tady. Tady, hele, mám tady nějaký, prostě jako útočící TNT. Oh, bacha, Birchu! Postavila, není to kamí zase. Tak je už bouklo, tak nic. Ale první si tady projdeme pár TNče. Já bych to bylo TNT. Zabij apokalyps TNT. Aha, no tak to je banger, no. A čemu tam ještě walking TNT? Cipněte zombíci! Cipněte zombíci! A dáme sem k tomu wool TNT. Vůbec nevím, co to dělá. To bude extrémní. Musíš počkat. To je fakt extrém. Kámo. Hej čum, musíme mluvit tak bůh, ale bude to mít miliardy zhlednutí. O můj bože lidi, teďka to byl strašně velký výbuch. Co na to říkáš, Birchu? Bylo to opravdu extrém, Biko. Jmenuje se Say Goodbye. Takže asi umřem. Say goodbye, co to bylo? Tam byl Rickroll sound effect. Poslouchej. Say goodbye. Říkali tam potom pustek s Rickrollem. Neštvaní prostě ty, co pracují v dolech a tam co to je? No jsou mindři, akorát ale já nevím, jak to je v češtině. Co nevčelo, ty tak mě utrpíš. Ježiši, tam si ty. Co to je? To je nuchleár. No fuj. No, lidi, nauza. Ale, my víme, že... Hele, vím, že jsme teďka toho docela málo projeli. Ale nechceme vás nechat čekat. Takže jdeme si teďka vzít prostě TNTčka. Nebudem tam dělat check, než mohu jdu, to jsem vám trošku hodnout. Ne, počkej, takhle to nemůžeš dělat. Můžu jít v line, protože to udělá podle redstone. A bude, dávám, já tam budu dávat jenom ty zajímavý TNTčka. Já tam dám všechny. Tohle nukleární tam dává víckrát. Mně to je jedno, mě nezhoří, doufám. A já to odpálím speciálně, hala, jo? Můžu? Já na to hodím diamety, hala. Replay a ještě tam dám ty nukleární. OK, kde je ta nukleárka? Počkej, já to doplním, stop. Tady to bude fakt. Můžu to odpalit, já? Můžu to odpalit? 3, 2, 1! Ty vole! No tak to je vřití! Mirku, ty vole! Oh my god! Ty krávo! Mám... Kam, co to? 5 FPS! To je černá díra! No? Já mám tak jako 3 FPS. Možná ani to ne. Já mám teďka tak 0 FPS, protože se vůbec nehýbu. Jo, tak mám tak 1, 2. Já mám 10 FPS. No jako já se posouvám po framech. A kdybys to slyšel. Já mě totálně funí počítač, kam teď. Já se nemůžu dostat pryč, tady ta černá díra plesnivá.
Já ani nemůžu, jako já se nemůžu nikam portnout. Jo, mně se povedlo, portnout pryč. Proč to portlo někam do řítí? Já nevím, já jsem prostě napsal random souřadky. Počkej, kde se? Mně se pletě počítač. Já se někdo řítí portně. Nikola, nechceš mě radši portnout někam do jinam? To mě je úplně jedno, kam mě portneš, jenom mě někam portni. Dobré, jo, já jsem se portl dál od toho. Já nejsem jako přesně v kámo, portni se na mě. To je vole, to je kráter! Okej. Okay. Kámo, mám třeba 15 FPS, ale kámo, portni se na mě. Jenom musím počkat. Ježiši. Já mám přes 30, kámo, to nebyl moc dobrý nápad, to je fakt extrém. A jo, ještě k tomu šedry, kámo, to se seká něco. Vy jste pochopili, já vám ukážu, vy jste tady neviděli to nukleárko. Počkej, ne, nepokládej to. Já vám ukážu, jak to nukleárko vypadá samo o sobě, jo? Jak ono je masivní. Těch nukleárek tam bylo třeba 15. Tohle dělá samotný jedno TNTčko a ty víš, kolik jich tam bylo, ty vole? Co by stačilo, kámo? Dobrý, já doufám, že se vám naše utrpení líbilo, dejte odběr Vychovi mě, like na tato video, jestli bude... Já jsem fake bear. Jestli bude na tato videu 10 lajků, tak natočíme, že odpálíme všechny TNTčka z tohohle modu. A prostě na nic, já doufám, že se tato video, nezapomeňte like, komentář, že vidíte zatím, čau čau.